Kecáme, no, jak se těšíš? Já se těším strašně. Jo? Čau. Takže jsem na legátu, je srpen, pravděpodobně 7. a tady za mnou, i když to není vidět, naplno probíhají přípravy k tomu, aby jsme mohli odjet na náš 14. tábor. Je to fajn, sluníčko nám svítí. Hurá do toho, za chvíli nám začne Tetris. Řekni něco jako chytrýho. A na druhou plus B, na druhou rovná se C, na druhou. Tak jo, zbaleno máme a jedem. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou velkým malotraktorem. Cestou, necestou. Dorazili jsme na místo, i když s trochu smradlavou spojkou. No jo, Mildo, stává se, stávají se horší věci. Čau, kde se tady veš? Čau, čau. Krásný, je to teplý, teploučký deštíček, vlahý. Hlavně v noci, domů jezdí taxíky a trolejbusy. Představa šťastného života je asi Fata Morgana, neexistuje. Dneska má v kapse Afghánistán, policajt je klient, tak se nemůže nic stát. Kdyby přišel další, to by bylo, na to by její tělo asi už nestačilo. Klenot pracuje, hlavně v noci, domů. Mám někdyž má pocit, že představa šťastného života je asi Fata Morgana, neexistuje. Klenot se jmenuje eskortová a máma ji asi už líp nevychová. Dneska má v tašce nejen jedno pivo, jedno by jí už asi nestačilo. Teďka začíná peklo, protože teď jdem nakupovat. Já myslím, že to Milda moc dramatizuje. To je v akci, to ber. Jak jsi to užil ty? Jsme v podzemní garáži, máme nakoupeno a já jsem z toho hrozně vyčerpaný. Ale myslel jsi něco jiného. Ty jsi myslel, že to bude pohodička. Jo, já jsem si myslel, že to bude pohodička, že šup šup nahážu zeleninku, šup šup jdu. A teď jsem fakt vyčerpaný. A spocenej taky. A spocenej jsou taky. A máme tady cyklojógu. Jo, dobře, takže. Aby si nedostala hubu. Dobrá. Jo, takže den třetí, my jedeme pro Ivu. Bolej mě stehna a už je to ten třetí den fakt nebaví. Mám hlad a chci spát. Ahoj. Ahoj! Vedle ty jsi takovej parkan, jsem prostě kejla se záměrně, abych upadla. Kočár přijíždí. Můžu jít vpředu? Jo. Spát. No, dali. Vážení přátelé, vítám vás zde na natáčení dokumentu 5 minut. Co je na poprvé? Ježíš Maria, tak znova. Tak klapka. A neběhá to tak, co jsme říkali po baráku, po schodech? Jo, prosím vás, jo, běhejme na hřišti a ne po baráku. Ha ha ha!
labirintu města cizího, najdem si hotýlek, možná budeš zírat. Pojď, pojď, vyrazíme na výlet, budem se na všechno podívat. Návštěvníci, pojďte prosím dál, čekají vás kouzelníci a loupežníci, trošku bych se bál. Na slunci stoupá do hlavy rtuť, může k nám každej, kdo má chuť, tak pěkně prosím, pojďte dál a vemte s sebou ségru. Já to mám, já jsem dělala. Mike nám vyrobil skvělou tyčku, která se mi zdá trošku krátká, ale dobrý, Mike, dobrý, dobrý. Je tam? Frajer! To je frajer, tohle toto. Kdo to bude umývat, smradí? Mine! Mine! Co tam? Že to nepřečkaj. Jaká je tvoje role, prosím? Já jsem manžel. Cizího najdem si obílek, možná budeš zírat. Pojď vyrazíme na výlet, budem se na všechno podívat. A budem si užívat. A budem se na všechno podívat. A budem si užívat. A nemusím si to podávat, pokud se ohýbat, tak se jde. No ne, netoč mě teďka, když jsem v rozpadce. Gregor je na tom vali úplně stejně, dívej. Ale úplně stejně. Co se ti stalo? No já jsem si takhle gumy cukovala ty tyčky a takhle jsem si na sebe, ale to nebyla vůbec žádná rána. A mě to moc nebolí. Ne, jdeš aj na to hlavně. Hematom. Hematom. Wonderful! Yeah.
vždycky se žála, když mi někde byla cená. I on mě nespálí srdce, na kaseti Hiroshima. Ty děti budou mít fantastický den dneska. Dobré odpoledne, vážení občané. Vyslechněte hlášení. Cirkus Le Grando ze střediska volného času Lužánky vás zve na představení s názvem 5 kilometrů tímto směrem. Užijte si to, bude to báječné, bude to skvělé. Sluníčko nám svítí. Jo, jste připraveni? Jo! 3, 2, 1, za yes! Oj, je, je. Já myslím, že tam máš jenom 10 tisíc, že aha. Ránem voní, když odcházíš, dešť chodníky smáčí jen, sotva do očí ti můžu pohlédnout. Proč nosíš na svém slunci stín, štěstí tě pouká málo čím, nikdy nezeptáš se, jak to chápu já. A proto říkám dál, je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Hvězda, aby plála, člověk, když ho zvála, hlas měl jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska, aby chrála za nocí. Naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Hvězda, aby plála, člověk, když ho zvála, hlas měl